Tyva, to je zamlžený jako kundo. No. Dobře. Ty jsi sráč, znova. Vlasto, ukaž to ty. Co mi páteš tady, jo? No tak jdi ty, Niky. To ani nemusíš. No. Hezky. Čum. Já takhle by to mohlo vypadat. Tam. Po 170. Dáme ho dál. Čemu to neděj, co sedí? Hej, dáme ho dál. Dáme ho dál. Jako hlava pod tím. Jo, Hada pod tím dáme. Jo, tak pojďte. Hej, za mnou, ale nejenom dál. Jo, dáme Hada, děkuji. Všichni. Pušme ten mobil, ať si slyšet ten zvuk. Rumiňáky. Jo, co? A běž za nima do Hada. Já jdu. Co tě dělej? Ty neboli Nechal to furt takhle, vole. La banana para un lado, la banana para un lado, la banana para el otro.